Miau. A hav a chro, hup, hup, legrace i smůly chlup. Kopretina tam má lístku, my se vejdem do 4 lístků. Co je pořád zelený? Jsme kamarádi střelený. Nešpulín všechno vymyslí. Jo, to je hlavička. Já vymyslím i nesmysly. Jo, no občas ano. Fifi zase ráda vaří. No, ne všechno se zdaří. Ale Bobík, ten to sní moc rád. Hele, Pinďo, ty běž sportovat. Tohle jsou přeskoprsky, naše vesnice a nám se tu líbí velice. Ano, ano, velice. Velice, velice. 4 lístek. Záhada pyramidy. Konečně pyramidy. Dnes odhalíme jejich tajemství. Jen jestli se dostaneme dovnitř. O tom nepochybuj. Podle mého výpočtu je to 3. deska zleva. A víš, že to zní dutě? Hej! Baterky a svačinu sebou. Myslíte, že uvnitř je opravdu mumie? No ne, vypadá, jako by spal. Hepčí! Ty bys probudil mrtvého. Jsem faraon Ratatuj 13. Proradný bratranec Agar Agar mě pohřbil zaživa. Vy mě znovu dosadíte na trůn. Jenže zatím, co jste si schrupnul, nastalo venku 21. století. Čas v pyramidě nic neznamená. Stačí říct kouzelnou formuli a čas se vrátí. Anemar Anihon Mef. No ne. Stůjte, cizinci! Nepoznáváte mne? Zázrak! Faraon stal z mrtvých! Ty jedovatá pouštní zmije. Prohlásil si mne za mrtvého, aby ses zmocnil trůnu. Lžeš! Jak by ses dostal z pyramidy? Tito neznámí bohové mě vyvedli z hrobu. No nazdar. Bohem jsem ještě nebyl. Stráže, chopte se jich! Zadržte! Mudrcové, rozhodněte, kdo má pravdu. Jsou-li to skuteční bohové, pak si náš skutečný faraon. Božský původ musíte prokázat zkouškou. Když neuspějete, budete o hlavu kratší. Kdo podstoupí zkoušku první? Jsme v pěkné kaši. Jdu na to. Vidíš tamhle tu sfingu? Do rozbřesku ji naučíš mluvit. Když sfinga nepromluví, už nepromluvíš ani ty. Ještě, že sebou vozím přehrávač. Přidělal jsem k němu dálkové ovládání. Tu máš, kočičko. Ne, abys to vyplivla. Vstávej! Je čas, aby sfinga promluvila. Naučil jsem ji nejen mluvit, ale i zpívat. Úžasné. Jsi opravdu bůh. Úkol je splněn. Zítra za úsvitu zlétneš jako pták. Když ne, budeš o hlavu kratší. Ještě, že máme sebou stan. Tyhle díly sešuju k sobě. Myslíš, že tě to unese? Nestavím rogalo poprvé. Vítr je příznivý, letím. To je k nevíře. Tak mohou létat jen bohové.
Příště koukejte vymyslet něco těžšího, rozumbradi. Vstoupíš do svatyně, kde je úplná tma a pak nám povíš, co je nad oltářem. Klika, že tehdy neznali baterku. To bude tenhle posvátný chroust? Nad oltářem je toto. Ano, posvátný Skarabeus. Tak jasnozřivý může být jen Bůh. Poslední úkol zadám sám. Zažehneš oheň v chrámu a vodu v míse před oltářem proměníš v nápoj bohu. Když nám nebude chutnat, tak fik! Kakao mě zachrání. Už se to nese. Učiněný pelínek. Propadla s hrdlem. Ale voní to zajímavě. Račte ochutnat. Taky bych prosil. Můžu dostat nášup. Je to v suchu. Všichni ve zkoušce obstáli. Jsi náš skutečný faraon. Díky, nesmrtelní bohové. Jsi vyhoštěn ze země. Jenže, jak teď zpátky do našeho času? Zaklínadlo jsem zapsala. Anemar Anihon Mef. Nic se neděje. Počkat. Chceme pohnout časem opačně. Zkus to přečíst pospátku. Vem nohy na ramena? No jasně. Vem nohy na ramena. Všude dobře, doma nejlíp. Stálo to za to. Ale dáme přednost našemu současnému století. Jeho vynálezy nás zachránili.